A co to je tohle? To je nějaká termití kolonie obří. No jo, no. Jo, akorát teď mám rozházený spánek. Ještě aby ne. Jsou takhle na jaře úplně super. Na procházky. Já neležuju v zimě. Já ležuju, ale jenom v posteli, no. Jo, s Luboškem a druhým Luboškem. Ano, když jsou tady dva karečky, tak jo. Jo, dobrý večer. Dobrý večer, mé jméno je Jolanda, řeknu vám na vaše otázky. Ahoj, Ivetko. Ivetko, přijď nám zaspívat na okýnko. Kolik má vůbec těch followerů? Málo. 2. Ivet, tebe nikdo nemá rád? Ty bejko jeden, basta. Jo, počkej, to bych tě mohl poslat, viď? To je pravda. Ty to nemáš. Ty to máš teda. Ty to nemáš, ty to máš. Už nejsem tak slavná jako kdysi. No, to můžeš sama. Kdyby se nebyla mrtvá, tak se mohla být slavná. Ne. Neměla si tak pospíkat na ten vlak. Myslíš, že je rychtář, jo? A Novotný mě zabili. Já bych řekl, že to bylo proto, že si potkala jednoho nejmenovaného kterýmu se podepsala. Ani bych se nedivil, kdyby to bylo kvůli němu. Protože potkat jeho. Ale jsem ráda, že už nemusím dělat koncerty pro fanoušky z Milovic. Tam si ani neměla koncert nikdy, zaplať pánbu. No ale měla to asi plánovaný, víš. Měla to plánovaný, no. A kvůli tomu, aby to nestihla. Já si myslím, že ona stejně utíkala před Lubošem, vole, a skočila pod vlakomilem. Já si taky myslím, že to bylo z toho důvodu, že ho poznala a že se mu podepisovala na nějaký ten. Chce basta. To radši nechtěl vidět. Bude to na mojem Hero, tam si to pak můžeš zaplatit. Komu si co posílal, nebo co jsi říkal? Kedy mu? Basta, přelož si to, běž to přeložit, co to znamená ze španělštiny, basta. Pan pošel ode mě popis na půlky. Ježiš. A měli posraný, protože žral za kysanku. Luboš by chtěl od Ivetky podpis na Pele. Přímo na žaluda. Tak by psala psát pincetou, nebo čím. Čeho? Ty by to psala pincetou. No tak vidíš, tak už to máš přeložený, to stačí. Dost, ano.
To video, no nevím, určitě jste někdo stáhnul. A on nebyl naštvaný, viď, když to zmizelo, Johnny. Na žaluda, že prý příště, protože jsem raději skočila. No, ono nezmizelo, jako zmizelo z toho profilu jeho, ale No, já ho furt mám. no ale jeho to mrzelo, že už to tam není. No, tak já to dám na svoje Hero a bude šťastný. Akorát teda nevím, jak oni to tam přesně mají s tou nahotou, tak tam když tak bude muset být cenzura nějaká. Já myslím, že ne, protože ten tam dělá steak OnlyFans, tam jako rozvíjí videa a ukazuje to asi normálně celý. Kontrolovat si hadry, abych tam neměl všechno, abych mohl mít na sobě. No more, a dojdeš si pro ten polštář ještě dneska, nebo co? Zítra. No, vypadáš. Co mám puš? Já si proto zítra půjdu. Já by měl jít pro polštář. Takový sračky tady. Ahoj, svině, cechy se. Vypadáš. Tvoje máma. Tvoje máma. Byla jedna paní, měla mouchu na ní, jmenovala se Jana a už není pana. Ty vole. No protože mě rozčiluje, vole. Co je to tady to? Jak napsal teď zase? Co je to? A co se dělá s tou dírou asi? Kromě toho, že se, vole... Dírou, jo. Díra se... Já to udělám, běž. Díra se... On to všecko musí zmrvit, vole, skurvit, roztrhat, rozmrdat. Tu se lehnou dobrou, papa. More. Jak co proti němu máš? No já nemám rád, vole, když, vole, musí všechno rozjebat, ty vole. On prostě nemůže v klidu dělat věci, on prostě to musí rozjebat. No a co? No a co? To já nemám rád, vole. Jaj, bože můj, za co mě trestáš? No musí být přísná výchova, protože jinak mě, já nevím už, vole. Já už jsem z toho nešťastný, vole. Kurva. Jak se jmenoval ten film? Taky nějak výchova. Manželská Ilka, to je jako já jsme s Macurou v Italii. No, viď?
Já už vole taky budu z toho Matsura celý, ty vole. Ach jo. Italská domácnost. Pedro Almodovar. Námore. No, pane. Špatná výchova. To byl docela dobrý film. Viděl jsi Špatnou výchovu, Johnny? Ne. To je španělský film Pedro Almodovar. Jak se jmenuje? Pedro Almodovar. On točí takový filmy s gay tematikou a tak, víš. Docela pěkný film se mi to líbilo. Ježiš, to by připomíná někoho. Doporučuju mlátit hlava nehlava od rána do večera. No. To říkal, vole, od té jedné paní, no, že ji bude mlátit od rána do večera. Hmm. No. V psychiatrické léčebně, prej, nebo co to bylo. Co já? Ale já měl dneska hovor s jednou paní, která mi vyprávěla, že je ležák už asi 40 let, nebo 30-40 let, teď nevím. No. Že je ochrnutá prostě a vyprávěla, co jí bylo, jak si lámali kosti a takovýhle věci. Ty vole, a pak ona říkala, že by moc toho mohla... Pak ona říkala, že by moc toho mohla... Že jí přeju hezký den a ona... Víte co? Řekněte mi vaši adresu, já vám tu knížku pošlu. Já říkám, cože? A ona, no, já vám ji pošlu. Tak já říkám, takhle v hovoru vám to říct nemůžu. Jako takový údaje. Tak říkám, vy tady máte mail, tak vám to pošlu do mailu, když tak. A ona, no tak vy to pošlete do mailu, tak jsem mi nadiktoval ten její mail, ověřil. A pak jsem si ji našel na Google a ona fakt napsala knížku, ty vole. Fakt, jo? No. Ale ona napsala knížku o tom, že že začala být věřící. Aha. O nějakých zázracích, který prožila jako ochrnutá a tak. Jo, takhle. Tak jsem jí poslal adresu, tak jsem zvědavej, jestli pošle knížku, no. Hele lidičky, já to budu vypínat, půjdu do sprchy. Jako jenom šmírovat asi. Já si budu zahrát hru. Možná ještě dám večeři nějakou rychlou. Jo, tak se mějte lidičky, přeju dobrý den, teda dobrou noc.